Prosincové závody dobrovolných hasičů jsou nezvyklé právě pro roční období zimu. Přesto se v Českém Rudolci u Dačic pořádají pravidelně již několik let. Letošní soutěž v požárním útoku se uskutečnila v sobotu před druhým adventem. Letos je 8. ročník vánoční mikulášské soutěže, která vlastně původně vznikla v Rudolci. Postupně se to rozšířilo po celé republice samozřejmě a přihlásilo se postupně více družstev. Já bych chtěl samozřejmě při této příležitosti poděkovat našim hasičům, který toto organizuje, za veškerou práci během letošního roku, co vykonali pro občany a pro samotnou obec. Sbor dobrovolných hasičů z Českého Rudolce například letos zasahoval společně s dalšími 8 hasičskými jednotkami u velkého požáru v Lipolci, kde hořela usedlost. Letos rudolčtí hasiči zasahovali u jednoho požáru rodinného domku nebo stodoly, tady hájovny na Matějovec. Dále bylo dvakrát hledání ztracených. Jednou to bylo ztracený dítě 7letý a jednou to byl starší pán, důchodce, nemocný, takže nakonec se našel sám, ale byla zbundovaná zásahová jednotka z Rudolce, z Dači, ze Slavonic. Dopadlo to naštěstí dobře. Právě rudolecký sbor každým rokem pořádá velkolepou mikulášskou soutěž. I letošního ročníku se zúčastnili nejenom dobrovolní hasiči z Dačicka a Rudolecka, jako je sbor z Markvarce a nebo z Dvorců. Na mikulášský závod se pravidelně sjíždějí dobrovolní hasiči ze vzdálených koutů České republiky. Máme jedno družstvo, to se jmenuje Lanšperk, vesnice. Je to za Ústím nad Orlicí a ty nevynechali ani jeden ročník této soutěže. S těma už jsme se díky tomu aj tak zkamarádili, že jezdíme my na oplátku k tím, na jejich soutěž, na návštěvu, no máme spolu takový partnerský vztah. Závodící družstva nebyla pestrá jenom svým původem, bohatý byl i jejich počet. V letošním roce na tento ročník přijelo asi kolem 60 družstev, 10 družstev žen a 50 družstev mužů. Soutěže dobrovolných hasičů se obvykle pořádají spíše od jara do podzimu. Nezvyklé prosincové závody hasičů se v republice vyskytují zřídka. Nápad na uspořádání soutěže v zimě vznikl právě v Českém Rudolci. Na popud místních hasičů, že zkusí prostě na konci sezóny něco uspořádat. No, je to bohužel už 8 let a postupně se přihlašují další, ale vznikly tyto soutěže i v jiných místech v republice. V letošní mikulášské hasičské soutěži zvítězil v kategorii mužů sbor dobrovolných hasičů Jakubov z okresu Třebíč. Mezi ženami byl nejlepší sbor Mladoňovice, a to opět z Třebíčska. Z Českého Rudolce pro R1 jich Ondřej Alexandr, Kronika. Dobrý ráno, vážení hasiči a hasičky, vážení diváci, příznivci hasičského sportu, chtěl bych vás tady jménem sboru dobrovolných hasičů Českého Rudolce přivítat na 8. ročníku mikulášské hasičské soutěže. Všem vám přeju hodně zdaru v dnešní soutěži. Nebudu to dál prodlužovat. Představím vám místostarostu sboru Český Rudolec, Vladimíra Šabatku. Hlavního rozhodčího, pana Brunera. Velitele zástavové jednotky sboru hasičů v České Budějovici, pana Štěpíšku. A hlavního hosta taky pan starosta obce Český Rudolec, Antonín Doležal. Tak já vás taky ještě jednou vítám
Ještě tady máme pana místostarostu, pana Piringra. Chtěl bych vás přivítat Časomíru ze Strmilova, ty určitě znáte kluky. Tady bych chtěl přivítat zástupce Press Photo, pan Vejvoda. Děkuji vám za účast a přeji hodně úspěchů. A mě dovolte, abyste měli ženice Latovský, to můžeme vypadat, no? To se stalo a pořádně zase. Vyhodné na dvě bérovatě. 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 Vyhodné na
Horký muži do boxu. Polovičová. Horký, kde jste se napsat na určit lepší vzad. Thank you.
Thank you.
Šárka. Pak tam máme spoustu. Thank you.
Thank you.
znát noci. Je to rodiště našeho bývalého velitele Rudy Kučery. Takže složení družstva. Dobrý trénink nějaký. Krásná práce. Nás netočte. Thank you.
tady připravovali? Jako k jídlu. Jídlo. Polívku, guláš a řízky. Aha. Prosím vás, pojďte na nástup, ať zbytečně nemrzneme, děvčata, chlapi, pojďte. Na všechno nejlepší pro všechny, kačovole. Tak tady to bude.
jak se červená čert? Černista je přesuje zčervenal. Tak, máme tady 27 místo, nebo se jde na Buzárku zase. Gratuluju, děkujeme moc. 26. místo v Kazacháření Skotěvic. Takže Kotěvice, co? A když někdo běží? To kratší, máš tam čerta. Tady máte jako na zahrátí. Na 25. místě Míšek. Tady ještě taky jsem zahrátí. Tak to unesu, děkuju. No, máme Míšek. Na 24. místě Nové Syrovice. A jen něco nevyzvící, 23. místo. Na 22. Zdešek. Jdeme na příběhce. Klum potřebené do roku. 21. místo. Oskoro ještě k tomu. Na příštění v Markorce jen zvěčka skončila na 20. místě.18. místo vybojovala Rohovka. Sedmnáct, 89,
to je část družstva, které skončilo na 11. místě a jsou to Marašice. Tento čas stačí na 10. příčku pro výravu. Na 9. místě časem 17:29 Rybice. Máme tady čas 17:06, dosáhlo družstvo Zedmanče a je to na místě. No a Verci, o kterých si myslel, že bych mohli dneska překvapit, čím je to na dvěbečka umí. Dneska dali 16:32, skončili 7. a jsou to ve Vinovice. No a mám tady čas 16:29, dostávají družstvo, které by hodně vyhrálo. Dneska je to 6. místo, které je Železavu. A jsme u 5. místa, vystupovat bude celé družstvo. Čas 16:21, Vrců Zemnice. Tento právě máme 4. místo za čas 16:15 a vybojovali ho Vrbci Lysenina. Ale můžete dát klidně za čtvrtý. Nebo za první. Můžu, jo. Jo, ještě jednou. Díky, díky. Možná A Mikuláš ztratil pláž. To jsme slyšeli. Skákal pes přes soules, přes zelenou louku. Já bych si vzpomněl, že to je musíme. Ale dobrý. To je bída, chlapi, že se nestydíme. Na co pak? No za ty básničky. To víte, že v Rudolce se říkají básničky. A my jsme nevěděli, že ještě můžeme říkat. Tak, a máme tady třetí místo. Čas 16:03. Radko Jeseniče, pojďte borci. Na značce se měl po, hlídal značku Primero. Primero si dobrá značka, nebo velká značka. Gratuluju. Jeden. Takže to je Moladec, protože je to Vrbci z Mělokrsku. Časem 16:01, druhé místo a Kresovice. Tomu největšímu to nechám. Jo, tak jo. Jo, to je pěkný. Třetí místo. Nejmladší.
jsem stěhl. Gratuluju, ale za básničku. Já jsem měl nejrychlejší. Co po mně chceš, ne? Časem 15.94. První místo vybere borci Řevíčské okresu NDA Jakubek. Ale ženský by mohli všichni přijít. Ženský je trasu pro všichni. Dobříte si tak nějak. No a my jste našli pohledu země se kouči na tu zemi. Lapi, stopíte si tak. Lapi, běžte tady tak na rady. Počkáme, uděláme. Tak vyměl tedy šesté místě Ústa Hašice. Vyprošit, tak na ten napsal, to je úplně. Celý družstvo a má vášku. Zahrajte toto všechny. Koncepce a koncepce rostlí, tak vám tam vysvětlilo 1 a 1. Takže vyprošitce, čas si myslím, že to je výběžitý. Musím dát. Já vypadá, že se učíme všechny pojďte. Časem 42.35, Řešek. Celý důstvo, chcete z něho vytelky. Franco Stavíza. Nikola se může. Básničku, dětky musí dát básničku. Ty na děvčata by měli. Já nevím, co. Mě neumím. Ať to mě neumím.
Okay.
To byla kamna. Oni mi ho zvolili. To byla kamna. To byla kamna. To byla kamna. To byla kamna. Takže oni by mohli dát dohromady básničku. No jo? Ne, já neumím. Já taky ne. A já taky neumím. Kučo! Takže to je kátáme, to je to, který se k nám je nedal. Popoje jejich. To je to, který se krájeme. Práce, že? Jsem tady? Jsem teda, gratuluju. Teď se vedeme. Gratuluju. Ty máš kluka a mám holku. Vyhrávají to, co na to ještě nedostanu, takže už se dohodneme, co to znamená, to je začátek. Jo, takže nejzdálenější družstvo vyhrává a jení kolik to máte zhruba, to je mi daleko. To jsou to věci, že je náš kolik máte? Máte to daleko, tak to znamená, to je to. To je nějaké nedostatky. Ne, víc. Ne, víc, tak to ne. My jsme to měli, na takometru. Jo, jsem měli na takometru. 200 mám na takometru. No, tak mně se zdá, že to tam bylo psaný 200. Jo, je to dobře teda? Něco na cestu. Takže takhle. Odkudy to ten máte? Já bych se chvíli, tak máte, že mám ještě tady, myslím, že krásný den. Mám si tady ta velčas. Dnesku jsme tady ještě vymrzli, ale to chvíli soutěži patří. Takže kdo vyhrá tu dalším a vám ostatníma se těšíme. Zare, zase tři výklásky soutěže. Tady Český Rudovci, a i náš nohře to ještě žije. Je tam všechno jedno, tyčí a do rána. Tak hezký den, nastavené, hezký Vánoce. Mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Jeden k ohni, srdce bušící, záblesk světel, prudce svítících, nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem, stará kecko, byl jsi naše všecko. Když jsi s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval. Na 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 na
Na na na na na.